Rekonstrukce železniční stanice Řetenice. Realizace stavby 2019 až 2021. Stavba se nachází v prostoru železniční stanice Řetenice, mezi staničních úseků Teplice v Čechách Řetenice, Řetenice Oldřichov u Duchcova a Řetenice u Pořiny. Začátek stavby je v kilometru 20,039 a konec stavby v kilometru 20,522, trati Ústí nad Labem Chomutov, s přesahem technologických profesí do stanic Teplice v Čechách, Oldřichov u Duchcova a u Pořiny. Cílem stavby byla kompletní rekonstrukce železniční stanice Řetenice, včetně výstavby nového sdělovacího a zabezpečovacího zařízení a návazných technologií. Její peronizace a zajištění bezbariérového přístupu na nově vzniklá nástupiště pomocí nových výtahů. Součástí stavby nadále byla rekonstrukce mezistaničního úseku Řetenice Oldřichov u Duchcova. Byla provedena kompletní rekonstrukce železničního svršku a spodku, nástupišť, přístřešků, mostních objektů a propustků, přejezdů, zabezpečovacího a sdělovacího zařízení a trakčního vedení. Nová nástupiště ve stanici jsou výšky 550 mm nad temenem kolejnice a umožňují bezbariérový nástup cestujících do nízkopodlažních vozidel. Došlo ke zvýšení traťové rychlosti a k vyšší bezpečnosti v souvislosti s vybudováním kompletně nového zabezpečovacího zařízení. V rámci stavby došlo i k úpravě technologického zařízení v mezistaničních úsecích Teplice v Čechách, včetně Řetenice a Řetenice u Pořiny. Celý úsek bude dálkově řízen ze stanice Teplice v Čechách. Délka modernizovaného úseku je 2,4 kilometru. Stavba byla realizována v průběhu let 2019 až 2021. V jarních měsících roku 2019 začaly přípravné práce, zahrnující mimo jiné výstavbu nových základových patek pro nové sloupy trakčního vedení a výstavbě nového technologického objektu. Stěžejní výluková činnost pro hlavní stavební postupy byla zahájena v červnu roku 2019. V období od června do srpna roku 2019 začala rekonstrukce traťových kolejí v mezistaničním úseku Řetenice Oldřichov. Jednalo se vždy o nepřetržitou výluku jedné koleje o délce 40 dní. Vlaky v tomto úseku jezdily v obou směrech po jedné koleji. V těchto etapách byl rovněž rekonstruován železniční přejezd v obci Újezdeček. Na přelomu července a srpna byla dokončena výstavba technologického objektu a zahájena instalace nových technologií. Od srpna do září roku 2019 stavba pokračovala postupnou rekonstrukcí teplického zhlaví ve stanici Řetenice, včetně napojení na vlečky Energocentrum společnosti AGC. Dále, od září do prosince roku 2019 se práce posunuly do liché skupiny kolejiště ve stanici Řetenice. V těchto výlukách rovněž došlo k vybudování nových nástupišť, včetně zprovoznění nových výtahů. V tomto stavebním postupu se dále zrealizovala rekonstrukce železničního přejezdu na Úpořinském zhlaví v železniční stanici Řetenice a přilehlé části kolejiště. V jarních měsících roku 2020 se hlavní stavební činnost přesunula do železniční stanice Teplice v Čechách, kde byly provedeny kolejové úpravy a výstavba bočního nástupiště číslo 1A v železniční stanici Teplice v Čechách u nově vzniklé koleje číslo 3A. Následně, v letních a podzimních měsících roku 2020 došlo k dokončení hlavních stavebních prací v dlouhodobých nepřetržitých výlukách v železniční stanici Řetenice. Byla dokončena rekonstrukce kolejiště a byl také zrekonstruován dvoukolejný přejezd na Oldřichovském zhlaví v Řetenicích. V podzimních měsících roku 2020 proběhla postupná aktivace zabezpečovacího a sdělovacího zařízení. Pracoviště výpravčího bylo přesunuto na nové jednotné obslužné pracoviště do Teplic v Čechách. V průběhu roku 2020 byla rovněž realizována revitalizace lávky v části nad kolejištěm, která se během stavby stala majetkem Správy železnic. V jarních měsících roku 2021 byla zdemolována výpravní budova a další, již nepotřebné technologické objekty.
Následně v průběhu roku 2021 byla upravena přístupová komunikace od ulice Tolstého od točny trolejbusů a byla doplněna o nové osvětlení. Ve výlukách v dubnu a květnu v roce 2021 byly provedeny dokončovací práce na železničním svršku a trakčním vedení pro zavedení plné traťové rychlosti 120 km za hodinu. Dále byla dokončena aktivace definitivního zabezpečovacího zařízení ve vazbě na stanici Oldřichov u Duchcova, kde probíhala obdobná stavba zvýšení traťové rychlosti v úseku Oldřichov u Duchcova Bílina. Stavbu zrealizovalo Sdružení zhotovitelů chládek a tintěra, akciová společnost a Elektrizace železnic Praha, akciová společnost.